No a kde mám hledat, ty vole? Mě netrefíš, a co? Proč ty nenahráváš to, vole? Takový krásný výsadek. Teď si před chvíli jsem zaslouchal. Trošku to otoč jako doleva. Dobrý den. To je to čistý, co vidím. Čau. Čau, čau. Bude taky střílet, ne? Já nemám čím. Aha. Dám ti lepší baťoch, no? Baterky dvě zatím. Rajče a mu. Další baterka, vysílačka, jídlo a další dvě baterky. Granát. Ale co když mu dám tu, co když mu dám tu M4, když my máme. Ale dej. Bude co platná. Mám zásobník. Mám dva stanagy. Aha. Když ti to nevrátil. Jasně. Kdo má? Máš tam zásobníky, náboje. Moc díky. A teď tě zastřelí, Kyle. Ne ono. Hele, a dole v garáži je... Zastřelí a droda vezme. ...kožíší, tak se tam podívej, jestli měl něco není ještě. Tady dole v garáži... Máš léky? Jo, to mám. Dobrý. Teď díky moc. Karel měl ostrný. Jo, a těžce, jako ho, už jestli za tohle nepůjdu do nebe, jo, jak už tak jdeme dolů asi, ne? Už ta policejní stanice není úplně ideální, ale... nic, co bychom nezvládli. Kdyby nás to mělo zabít, tak to dokážeme. Přesně, no. Ore, zase bude mít, vole, něco do videa, vole. Reps. A dostal takový gír, a krásný. Jsem si dělal sklenici. Vidíme ta antena. To je, když evakuovali Saigon, americký velvyslanec. Můžete vylez na ten altánek? Ne. Stal čuče, tak se tady snesl na tom nějaká tam skočil a začal ho dělat. Vyleze tam teď nebo na to? Jo. Jsem hnut. Jo, M4 s tlumičem, s Aceogem, dva stanagy. 200 nábojů. No, tenhle ten se tady asi přimotal, že? Jo, on nevěděl, co to je vlastně, co mě ptal právě. Jako myslíš, že vlezl nahoru a teď jsem spalný zombící dole, vole, a... Tak nějak. No, asi jo. A neměl čím střílet, že? Já jsem říkal, pojď, zastřílíme si. Já nemám čím. No nicméně v garaži byl už mrtvý jeden přeživší, že? No. Jo, je konec. Možná je hakamoš. A byl u něho zombik. V té garaži. Myslím, že máme čas na bejsku, ne se vrátit. Teďka jsme.